Můžete prosím shrnout výsledky vaší studie? Tak v té naší studii my se vlastně díváme na vliv reformy z roku 1995, která prodloužila pobírání rodičovského příspěvku až do čtvrtých narození dítěte. A v předchozí studii již ukazujeme, že vlastně přiměla vlastně téměř 40% matek tříletých dětí, aby zůstaly doma s dětmi až do jejich čtvrtých narozenin. To, co nás zajímá, je vlastně, jakým způsobem tato reforma a ten pobyt s matkou doma do čtvrtých narozenin ovlivnil další vývoj těchto dětí, respektive jejich výsledky vlastně v rané dospělosti ve věku 21 až 22 let. A to, co nacházíme, je, že tyto děti mají vlastně vyšší pravděpodobnost toho, že ani nestudují, ani nepracují, a stejně tak mají nižší pravděpodobnost, a to 6% bodů, že vlastně nestudují na vysoké škole. Týká se to všech dětí? Ten vliv, který nacházíme, se týká především dětí matek s nižším vzděláním, to znamená, že vlastně matek bez maturity, a tam ten vliv je vlastně dvojnásobný. To znamená, že pravděpodobnost, že ani nepracují, ani nestudují, je vyšší o téměř 9% bodů a pravděpodobnost, že nestudují na vysoké škole, je nižší o 12% bodů. Když jsme u těch výsledků, je nějaký rozdíl mezi chlapci a dívkami? Nacházíme vlastně vyšší vliv u dívek, a to jak v té pravděpodobnosti, že studují na vysoké škole, ta je ještě nižší, a zároveň také zjišťujeme, že mají vyšší pravděpodobnost, a teda, že nestudují a nepracují a jsou vlastně doma v domácnosti. A čím si to vysvětlujete, tyhle ty svoje výsledky, jak je interpretujete vlastně? Ty celkové výsledky bez ohledu na pohlaví si vlastně vysvětlujeme tím, že ta možnost zůstat doma s matkou do čtvrtých narozenin, kterou teda tyto matky využily, a kdy vlastně to pobírání toho rodičovského příspěvku bylo podmíněno tím, že ty matky nepracovaly a ty děti nechodily do školky, mělo přímý důsledek pro ty děti, že už nenastupovali do školky ve 3 letech, ale ve 4. To znamená, že u nich to vlastně posunulo nástup do školky, do předškolního zařízení o 1 rok a přišli o rok školky. A domníváme se, že vlastně ta školka má pro ty děti, obzvlášť pro děti méně vzdělaných rodičů, přínos, který vlastně ta mateřská péče zřejmě teda nedokáže nahradit. A tady vlastně uvažujeme o 3 typech toho přínosu, toho vlivu. Jedno z toho je teda na snadě, ta kognitivní sféra, kdy vlastně dětem školka rozvíjí hrubou jemnou motoriku, kdy děti se dovídají věci o světě, je jim předčítáno a podobně. A tam to jsou ty kognitivní schopnosti, zároveň ale se jedná o sociální dovednosti. Ty děti jsou vlastně vystaveny společenskému kontaktu s cizími dospělými osobami, stejně tak se svými vrstevníky, takže tuto interakci považujeme za velmi důležitou. Jako třetí a neméně důležité se domníváme, je vlastně určitá samostatnost a odpovědnost, kterou ta školka ty děti učí, a stejně tak schopnost přizpůsobit se pravidlům, přizpůsobit se nějakému řádu. A to je něco, co vlastně při nástupu do školy, následném vzdělávání, ale pak i zapojení do trhu práce později je velmi důležité. Máte nějaké mezinárodní srovnání těch vašich výsledků? V jedné věci ta naše studie je velmi výjimečná i mezinárodně, a to je právě ta délka té rodičovské dovolené, nebo to, že ty matky zůstávají vlastně s dětmi doma, nebo zůstávaly potom v roce 1995 celé 4 roky. To je opravdu bezprecedentní, takhle dlouhá rodičovská dovolená, takhle dlouhé přerušení kariéry u matek vlastně není nikde po Evropě a domnívám se, že ani ve světě. V tomto smyslu je ta studie výjimečná. Na druhou stranu, existuje mnoho zahraničních studií, které se dívají na vliv školky, na vliv rozšíření školky, třeba když vlastně je reforma a děti, které chodí do školky ve 4 letech, mají možnost chodit ve 3 nebo ve 2. A vlastně všechny tyto studie nacházejí jasný pozitivní vliv pro tyto děti na jejich budoucí výsledky, budoucí zapojení do trhu práce, budoucí vzdělávání. Ten vliv je především patrný u dětí a rodičů s nižším vzděláním nebo dětí ze socioekonomicky slabšího prostředí. Dají se z vaší studie tedy vyvozovat nějaká doporučení? Mělo by se něco udělat jinak? Změnit předškolní vzdělávání nebo nechat děti chodit do školky mnohem dříve, vyřadit mateřskou péči?
Já myslím, že se hodně, mnohé se změnilo od roku 1995, kdy opravdu většina matek, a kdy vlastně byla i velká mediální kampaň, že je velmi důležité, aby matky byly s dětmi doma, alespoň do čtvrtých narozenin, takže od té doby se hodně změnilo. Domnívám se, že teď už vlastně se i změnily ty podmínky toho pobírání rodičovského příspěvku, takže přestože lze ten rodičovský příspěvek stále ještě pobírat až do 4 let dítěte, tak ta matka vlastně může v té době už se zapojit do práce a to dítě může chodit do školky. A já myslím, že jasné doporučení z té naší studie je, že děti, obzvlášť rodičů s nižším vzděláním, ta školka může opravdu posunout dál a nastartovat jim vlastně životní dráhu, která bude třeba ještě lepší, než kdyby zůstávali pouze v té výlučně mateřské péči. Ale jak jsem říkala, my v žádném případě nechceme zpochybnit obrovský přínos mateřské péče pro děti. To pouze, že v 3 letech dítěte, podle těch výsledků, které nacházíme, se zdá, že ten vliv té školky vlastně převýší tu výlučnou péči matky, obzvlášť u matek s nižším vzděláním. Proč se bavíme o 21-letých a 22-letých dospělých vlastně? My volíme tento věk, 21 až 22 let, protože to je vlastně okamžik v životě, kdy je to ta raná dospělost. Lze se podívat na to, zda tyto děti už studují na vysoké škole nebo ne, zda už jsou zapojeny do trhu práce, ale zároveň ty děti stále ještě, většina z nich, sdílí domácnost s rodiči. A vlastně v těch datech jsme limitováni tím omezením, že tam informaci o vzdělání matky nebo vzdělání otce máme pouze u dětí, které stále ještě sdílí domácnost s rodiči. A vzhledem k tomu, že je zásadní pro tu naši studii se dívat na vlastně rozdíly v tomto vlivu podle vzdělání rodičů, tak volíme tento věk. Čím si vysvětlujete rozdíl mezi výsledky vlastně v datech u dívek a chlapců? No, to se týká vlastně další možné interpretace toho našeho zjištění. To, že teda ten dopad na ty dívky je vyšší a více negativní. A to je právě to, že vlastně ta reforma ovlivnila nejen děti, nejen to, že teda zůstaly s maminkama doma až do 4. narozenin, ale samozřejmě ovlivnila celé domácnosti a ovlivnila taky ty matky. To znamená, že třeba příjem domácnosti samozřejmě byl nižší, protože ta matka po tu dobu 1 roku nepobírala žádný příjem, nebyla v zaměstnání, takže už tady byl vlastně negativní dopad na příjmy celé domácnosti. Zároveň ale vlastně v naší předchozí studii ukazujeme negativní vliv i na ty matky samotné, respektive na jejich uplatnění na trhu práce po té 4leté rodičovské dovolené, respektive pobírání rodičovského příspěvku, protože, a to je vlastně důležitý fakt týkající se té reformy 1995, a to je, že sice ten rodičovský příspěvek, to jeho pobírání bylo prodlouženo až do 4. narození dítěte, nicméně garance pracovního místa pro ty matky byla nadále 3 letá. To znamená, že vlastně pouze do 3. narozenin dítěte. A tím pádem většina těch matek, které se rozhodly teda pobírat ten rodičovský příspěvek a zůstat s dětmi doma, protože tehdy ta podmínka byla teda být doma a ty děti nedat do té školky, tak tyto matky vlastně automaticky ztratily zaměstnání. Neměly tu garanci, neměly tu možnost se vrátit do svého předchozího zaměstnání. A to je to, co vlastně ukazujeme v té předchozí studii, že velká část z nich byly pak nezaměstnané, museli si hledat nové zaměstnání, což samozřejmě ovlivnilo jejich profesní život, ovlivnilo to jejich kariéru. A to je něco, co zase nepřímo mohlo mít negativní vliv i na ty děti. A tady si vlastně vysvětlujeme i o to větší vliv vlastně teda na ty dívky, protože i jim to mohlo vlastně snížit ambice jejich kariérní a naopak je přimět k tomu, aby zůstali v domácnosti stejně jako jejich matky, nebo aby zůstali v domácnosti déle.